Baví tě dějepis? Ne. Ale baví tě příběhy plné krve, intrik nebo nečekaných zvratů? Jistě. Tak proto shlédni sérii Úspěchy a neřesti našich panovníků. Dočkáš se například příběhu Alfa samce s 12 manželkami, příběhu svatého panovníka, který se nebál ukázat prostředníček každému nepříteli, anebo příběhu velkého vládce, který zradil svůj národ. Chceš vědět víc? Tak buď to klikni na seznam všech dílů, anebo na nejdoporučovanější díl série a zažij opravdové Game of Thrones. Tak na co čekáš? Klikej, nebo nedostaneš zlatého bludišťáka.